Možná se ptáte, bude odhalení? Ano, bude. Možná si tohle někdo už řekl, protože pokud se někdo koukal na můj banner na kanálu mém, tak tam mohl vidět takovou 26 a pak tam byla 500 a na ní byla, myslím si, že korunka a to znamená to, že se za 500 odběratelů odhalím. 1000 jsem nechtěl, to by bylo moc dlouhý, za semín taky ne, třeba 100. To by bylo takový, nevím. A prostě si to za těch 500 budu moc rád, ještě pak prostě mě přijdou další takové ty e-maily od toho YouTube, třeba nevím, za to vydělávání si myslím, 500 odběratelů si myslím a ještě další nějaké podmínky, tak si myslím, že už ještě pak přijde e-mail od Google, že prostě můžeš vydělávat. Není to jenom kvůli tomu vydělávání, myslím si, že budu dostávat málo, ale možná bych něco mohl dostat, ale těch 500 prostě je to takový průměrný, ne málo, ne moc. Tak už víte, proč se odhalím, nebo kdy se odhalím. No to bylo všechno, čau.